bounds. Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Tentokrát je to ze hry Minecraft. Zahrajeme si tady svět. Já jsem si ho založil, ale nic jsem nedělal vůbec a čekal jsem až na vás lidi. Kdo rozhodne. Abyste mi řekli, že já jsem si řekl, že já bych to, co bych pro vás neudělal. Já jsem si řekl, že natočím Minecraft tady, nevím, jestli je to teď beta, ale vím, že je to Pocket Edition a už jsou tady i Strongholdy. Jo lidi, hod je to těžký. Hodně těžký. Tam to. Hele, prase. Jo, máme 7 dřeva, nasekáme si. Teda uděláme si woodplanky. Woodplanky. Z woodplanek si uděláme tohle. Crafting. V craftingu si vytvořím meč. Krumpáč. Krumpáč, sekeru. Když tohle máme, tak si ještě vezmeme tou sekerou crafting. A jdeme si. Aby jsme měli nějaký ty stejčky. Bez stejčku to vůbec nejde. Zemřete na hlad. Ale hele, roklinka. Proč do mě nechci líst? Hele, tady je mostík. Mostíček, přešli jsme mostíček. Ne! A jsme v zadku lidi. Pokud jo, jsme. Já tady slyším zombíky lidi. Já si je posekám, vezmu si je zpět lidi. A normálně. Tak jo. Já se tam... Ne! Ty vobo. Dáme si tady... Hele. A za mnou dokonce i přišla. Ježiš lidi, já jsem pomalej. Já si to tady rovnou, když už tady jsem v té jeskyni, tak já si rovnou tady na to tam šutry 3 a dělám si potom nový krumpáč, potom pec a protože tady vidím železo. Tak abych nalez nahoru. Takhle. Ty vole. Ještě jeden by se mi hodil. Ještě jeden ironek by se mi hodil. To vážně nebyl dobrý nápad, Maty. Je pryč. Mě tam nikdo neviděl.
Tak to mám gay. To se na lidi nepobavilo, jo? Teďka. Padám do té vody. Na ty si vážně upák. Tak jo lidi, tohle je konec toho. Tak jo lidi, už jsem zase zpátky. Dáme si tady vypít ještě zbytek masa. No. Máme tu krásně světla. Kdo mě neviděl. Někdy nazbíráme třeba i diamanty, ale to až třeba v nějakém jiném díle, jo, lidi. A ty jsi tady. Jo, jsem tady lidi. Musím to takhle, aby se mi to upálilo. Tady si dám jednu. Jo, jestli slyšíte to vypání, tak to je kvůli tomu telefonu. Tady takhle. Já tady slyším creepera. Dávej bachmaty. Jo. Jo, lidi, trošku jsme si expili. Lidi, já nevím, jestli je to dobrý nápad, ale udělal jsem si boty. Mám boty. Už se všeho můžu bát. Hele lidi, zatím dobrý. Já se s vámi pro toto video loučím a pá.